V dnešním videu se podíváme na moji 3D tiskárnu. Jak jste si všimli, tak je to trošku starší generace, ale je to od Creality. Za mě pro začátečníky, jako jsem já, si myslím, že je naprosto vhodná. Takže, jako první věc, se samozřejmě omlouvám, že je to takhle hrozný, nemůžu to jinak natočit, protože nemám prostě žádný lepší světla ani tak. Vidíte, že tady mám trošku bordel, ale to teďka neřešte, soustředěte se hlavně na tu 3D tiskárnu. Samozřejmě před začátkem nezapomeňte dát odběr, like, moc mě to podpoří, je to zadarmo a mě to fakt neuvěřitelně podpoří. Takže teďka běžte dolů, stopněte si video, dejte odběr a vraťte se a koukejte na video. Takže jako první věc, můžete si všimnout, že je tady trošku prach a ano, je tady prachu jako kráva. To znamená, jako první věc, co si uděláme, je, že ji ometeme od prachu. Na tyhle pevnější plochy určitě můžete použít vlhčení ubrousky, ale pak na tuhle desku byste ji mohli umýt jarovou vodou a houbičkou a pak na tyhle kolejnice a tak bych použil už suchý ubrousek. Takže tiskárnu máme, dejme tomu, utřenou. Neříkám, že je to teda úplně nějaký geniální, ale na funkčnost to bude stačit.